při střelbě z luku. Jak si povedou obraně, dobývání v lovu či v pouhé zábavě. Takhle si budou modří. Modří, děkuji. Jak si tady povedou černí. Černí rytíři ze skal. Kdo to váš pán a lovec? Dobývač či obránce? Vůbec nevadí, samozřejmě, jak je složité, těžké. Ještě pár šípů a je z něj skvělý lovec. A jak se tedy povedou červení? Je tohle váš nastávající vládce? Pojďme tady červení dáma, červení, pojďme tady opět zkusit nyní štěstí při hodu roušků na kopí. Princeza s princeznou. Tak takhle si povede vaše nastávající. Vůbec nevadí. Takhle si vedli červení. A co tedy dáma od černých, jak si povedou oni? Třeba právě tohle je rozhodující bod. Takhle si vedou černí. A co modří? Mají zde oni své příznivce. Děkuji, děkuji. Vy jste prokázali zručnost a um. A pojďme tady opět samotní páni rytíři k dalším duelům. Duel na sekeru a řetízky. Páni rytíři, tomu bude náležet symbol vítězství.